Dobrý den, Kakulko, dobrý den, Kakulko, hezky ti říkají, hezky ti říkají. Les je hluboký, les je hluboký, zůstávejší kraj, zůstávejší kraj. Proč mi všichni říkají, že mám to při kraji, vždyť s touhle pěšinkou chodila s maminkou, chodila s maminkou. Nedala si dřív, si dívka červené, nebo si, že spící právě leze ven. Koukám, že slečna velmi statečná je, když takhle sama jde do neznáma, je. Ty budeš asi ten toulavý pes, salámu ti nalámu, pěkně to sněz. Děkuji moc krát, salám já moc rád, je. A ještě mě moutí, co v koši sproutí, je. Všechno v tomto košíčku je v mojí bábičku, v košíčku proutěné, Vidí si bližně, severně, čížně, stařenka šedivá, kde pak asi přebývá. Brku, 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 já tě dobře slyším, brku. Kdo to volá, kdo to bylo? To je listí červe lilo. Vrku, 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 já tě dobře vidím, vlku. Někdo mluvil o vlkovi. To jen za šustě přelví. Kde pak asi přebývá stařenka šedivá. S velkým zubuškem, za černým vrkem, až za krůt domečku v děnem, vždy uklizeném, tak já jdu. Dívka jdu je živá, lesem kráčí dál, vlna černá štivá, technická cesta. Přišla před zdravíčko a taky štěstí. Děkuju, děvečko, že jsi tak hodná. Dneska to vínečko vyžumknu do úst. Oči babi. To mám kartinko pro to, aby tě lépe viděla. Oči babi. To
to mamka rukulko, proto aby to, aby chtěla, slyšela. Babi, já rukulko, babi. Mamka rukulko, proto aby to, aby mě zima nebyla. Babi. Mám ty hloupa, proto aby to, aby chtěla, lépe zvela. Ha! Dá mi starou madraci, se mě hlídat.